Ty máš husté světlo. Už jsem online. Okay. Zdravím, dámy a pánové, tady fyzikální podnotka vydátora Jeron hlásí se tentokrát už ne z Ameriky, ale z Olomoucka a Olomouce. A dneska si dáme týden ve vědě trošku ve zkrácené verzi, protože Radě ještě nemůže a stejně jsme si slíbili, že budeme streamovat klasické týdny ve vědě v srpnu. No, původní plán bylo streamovat klasické týdny ve vědě z lepší a kvalitnější kamery, kterou si měl Láďa pořídit a já jsem si měl pořídit nový počítač, aby byl stream rychlejší, efektivnější a nesekal se. Nicméně nový počítač stále nedošel a Láďa kameru taky ještě nemám, ale já už jsem Olomouci, tak jsem si řekl, že to dneska probereme v pondělní večeru. Takhle. Tak pojďme mrknout, co tady máme za novinky. Aby mi nebylo smutno, tak jsem se rozhodl, že si tady vezmu na pomoc slavnou memařskou bytost, protože vydátor je primárně o memech. A ta bytost podle mě velmi připomíná Láďovo a jeho styl úsměvu, tak Láďo to určitě potěší. Tak, jasně. Ano. Pojďme se podívat teda na novinky, které nás čekají. Takže první novinka je, že na Venuši asi jsou aktivní sopky, což zase řeknete OK. What a surprise! Na Venuši, chcete říct na té Venuši, která je, kde je strašně vedro, je tam síra všude a zjevně je to jedna skoro velká sopka. No, ale nikdo ještě neviděl. Takže jak se říká v Bohuš, v Kurvahoši, v Gutentag, tak by se to mohlo říct, jakože my věříme, že tam ty sopky jsou. Nepřímá pozorování ukazují, takže máme jedno další nepřímé pozorování. Sice jsme fu neviděli, ale máme jedno další nepřímé pozorování. Takže to je první novinka a dneska to bude hodně o vedru. Teda dobře, tak pejsci to zrovna o vedru nejsou, ale i další novinky budou o vedru. Vědci podali stárnutí psů. Asi každý, kdo vyrůstal v České republice, kdo slyšel klasická moudra od svých prarodičů a rodičů, vynásob to sedmi a seš na věku psů. No, což funguje, tak když je těm psům, tak jako těch 4-5 a nefunguje to předtím a nefunguje to potom, protože mnohá plemena jsou dokážou být březí, zase experti na psy mě určitě poopraví, venky dokážou být březí něco kolem 9 měsíců, což moc nedává smysl, protože v přepočtu na zkrát 7 by jim bylo 6 let, což zase v přepočtu na ty lidi nefunguje. Takže věci teda více poodhalili a vyzkoumali to stárnutí psů, ne z té jednoduché poučky, ale nějakým vědečtějším způsobem z DNA. Další novinka je teda o staré věci a to, že permské vymírání zhoršilo i tehdejší pálení uhlí. O permské vymírání jsme se bavili jednou, že za ním stála sopečná činnost, masivní sopečná činnost v tehdejší Sibiři. A pravděpodobně tomu nejenom to, ty sopky, které chrlily plyny a sopečný popel a všechno tak dalšího. Ty sopky, jak se rozlévaly, ta žavá láva, tak začala zapalovat i uhlí, které bylo poblíž, už v té době bylo vytvořené, a lesy, a to také přispělo masivnímu permskému vymírání. Tak, kde ho máme? Pojďme zpátky k ohýnku. A právě takový ohýnky, kterým vlastně říkají campfires. Takže sonda Solar Orbiter, která ještě není ve své vědecké fázi, jenom se v podstatě zastřeluje, detekovala takové malinké plápolavé, nazvali to táboráky. Ne, že by věděli, co to je, ono to samozřejmě bude nějaký klasický výron plazmatu, taky čeho jiného, když na slunci nic jiného není, ale mechanismy toho ještě popsány nejsou, protože s takovýmhle rozlišením jsme slunce ještě nepozorovali. Každopádně Solar Orbiter, na které mají nějaký vliv i čeští věci, nebo mají svoje roupy v tom čeští věci, mimo jiné. Koronavirus. Náš oblíbený přítel. A když se nebavíme o sluneční koroně, tak se bavíme o téhleté koroně. Jak jsou na tom vakcíny? Ano, to myslím nezajímá jenom vás, nás a všechny kolem. Vakcíny postupují. A jak postupuje jedna z těch známých vakcín společnosti Moderna, si povíme, protože fáze výzkumu číslo 1 byla definitivně ukončena a brzy publikována, nebyla ještě plně publikována, byly jenom zveřejněny nějaké předběžné výsledky, což se taky obvykle v lékařině nedělá. No a poslední novinka je opět ze starého období, nějakých 1500 let před naším letopočtem, a to vymírání egyptské říše. Teda ne úplně vymírání, ale tak trošku pád tehdejšího středního Egypta, nebo v období středního Egypta.
pomocí Hyksosu, a kdo by byl velký fan do egyptologie, tak o Hyksosech, oni ten název vlastně v egyptštině znamená ti cizinci, co nás napadli. No, to možná byli tak trochu cizinci, ale tak trošku už establishovaní cizinci. Tak, tohle jsou teda novinky, které si probereme. Takže, hele, Venuše. Dámy a pánové, Venuše je taková zajímavá planeta. Už naši předkové si mysleli, kteří teda pozorovali Venuši no jako objekt Slunce, pochopili, že se jedná teda o planetu, a ono tomu není úplně tak dávno. Ještě byla teze, že Venuše by mohla být tropický ráj. Pozorovali jsme mraky, ale neměli jsme žádné měření, rozhodně měření skrze radary, které by ukázaly plochu Venuše, ani chemické analýzy. Venuše čistě v našich představách našich lidí i vědců mohl být tropický ráj. Takže na Venuši jsme řekl, jsou tam mračné, takže tam by mohl být život. No jo, ale pozdější se mi ukázali, že ty mračna jsou z kyseliny sírové, ty tlaky jsou tam megaliticky 100 násobně větší a teplota povrchu kolem 500 stupňů Celsia opravdu není nic, kde byste se mohli opalovat a vegetit a stavit si své domečky. No, dokázala to i pěkně ruské, nebo tehdy ještě sovětské sondy Věněry, které tam teda přistály a fungovaly ne úplně dlouho. Já bych teď kecal, kdybych řekl, jak dlouho fungovaly, ale myslím, že to bylo řádově desítky minut až k hodině, ale pak přestaly fungovat v tom obrovském tlaku, obrovské teplotě a tak. Protože lidská pozemská elektronika prostě není stavěná na funkci v takové teplotě. Ta naše elektronika je menší a menší, citlivější, no a my ji pošleme na Venuši, která má kyselinu sírovou, teplotu, super tlak a teplotu 500 stupňů Celsia. Tak to nám asi moc nepomůže. K tomu by mohly ale dopomoct budoucí nová elektronika, o které se uvažuje nahradit křemíkovou elektroniku, elektronikou ze silicon karbidu. A tady si dám trošičku malou domů, protože to je jeden z výzkumů, na kterém jsem spolupracoval před mým odjezdem do USA. Protože jsme testovali právě silicon karbid. Tady jsou silicon karbidové vrstvy, co bylo podstatou tohle výzkumu, že jsme měli SiC vrstvu a tady se zvyšovala koncentrace dusíku. Proč dusíku? Protože jsme z toho SiC dělali silicon karbonitrid. On z SiC je sice vhodná materiál pro třeba budoucí kosmické sondy na Venuši, protože to budoucí je vhodný materiál pro elektroniku, ale jeho problém je křehkost, která se zvyšuje s velkou teplotou. Tady je totiž SiC normální a už tak byl křehký, jsme to škrábali diamantem, po 900 stupňů Celsia a na vzduchu a ve váku a praská to jako svině. Když si do toho dodal dusík, tak tady máme dodávání víc a víc a víc a víc a úplně nejvíc dusíku, tak se ukázalo za zvýšených teplot 900 stupňů na vzduchu a 900 stupňů ve váku. Připomínám, na Venuši je 500 stupňů, takže hypoteticky silicon karbid neboli silicon karbonitrid SiCN, který by mělo nějakou část zhruba 48 atomových procent dusíku, už by se mohla jevit jako vodní materiál. Bohužel samozřejmě ten dusík mění elektrické vlastnosti, ale tak to už by se dalo upravit. Takže tohle je jedna z věcí, které jsem se věnoval. Zase jsem se do toho zabrousil a teď se toho budu těžko vybrusovat. No, takže sondy nám Venuši nemáme. Ale předpokládá se, takže jsme nikdy neviděli sopky. Ale jak detekujeme sopky na Venuši? Nepřímo. Na Venuši je strašně velké množství oxidu siřičitého. To je typický sopečný plyn. A my teda předpokládáme, když tam je ten sopečný plyn v atmosféře, tak tam ty sopky jsou. Potom víme, že ten oxid siřičitý se v průběhu sledování, který teda už tam teda sondy jsou, je tam vlastně v současnosti jediná aktivní sonda, abych nekecal, japonská, která se jmenuje Akatsuki, japonská sonda, a dřív tam byly teda jiný sondy. A zjistili jsme, že ten oxid siřičitý se ve vrchních vrstvách atmosféry mění. Což by mohlo znamenat dvě věci. Buď se z ničeho nic zvedne sopečná činnost a vychrlí to velké množství oxidu siřičitého, který vystřelí do vrchních vrstvách atmosféry. Nicméně oxid siřičitý se tam může pravidelně dostat i normálními proudy větru, protože tam to počasí taky nějak funguje. Při rozhovoru, který měl Láďa s Petrem Brožem z Geofyzikálního ústavu Akademie věd, tenhle ten obrázek mimochodem kolorovaný. A taky kolorovaný podle míst odrazu. A radary jaksi nepozorovali tu Venuši dlouhodobě. Takže představte si modelovou situaci. Vybuchne tam sopka, ta sopka chrlí svou lávu,
A ta láva teče, ale ty radary viděli obraz Venuše v jeden určitý čas. A i když pak se dali v jiný určitý čas, tak se nezdá, že by se ta, ten povrch měnil zase tak rapidně v řádu třeba, když to řeknu, měsíců nebo v řádu let. Ta radary neprováděly tak dlouhé pozorování, tak dlouhodobé a nemají takové rozlišení, aby něco odhalili. Ale sleduje se ještě teplotní neobvyklosti, ale to je taky. Sledujte teplotní neobvyklost na povrchu, který je už tak žhavý. Ona jako láva je žhavější než 500 stupňů Celsia. No jo, ale jak dlouho je žhavější? Když vám ta sopka vybuchne, tak pak ta láva odtéká a na povrchu se třeba na zemi, jako na Havaji a tak kdekoliv, vytvoří taková ta krusta, ta chladnější. No a ta krusta se netak skladí, že třeba když jste na Havaji, tak po té krustě se dokonce dá i chodit. Nedoporučuju to, protože jsem viděl, jak se ta krusta dokáže jednoduše prolomit, takže to by... To asi nechcete, ale hypoteticky se teda vytvoří krusta a když by tam žádní venušani po ní nechodili, tak ta krusta je zase hned úplně stejně teplá jako okolí. Takže to nám taky moc nepomůže. Petr Brož mluvil o tom, že tam byly teplotní animality nebo rozdílnosti v řádu jednotek až desítek stupňů Celsia, což není to, co bychom potřebovali jako signál. To je druhá věc. Třetí věc, ale ta už je zajímavější a o té mluvil právě Petr Brož a dokonce ještě to není ta novinka, o které mluvíme tahle, takže jsme do toho pořádně zabrousili, ale fanoušci jste si to na Facebooku vyhlasovali, takže si to zasloužíte. Třetí věc je chemická analýza toho povrchu. Říkáte si, jak sakra dělat chemickou analýzu skrze tu hustou atmosféru. Blbě. Občas se podaří, že se v té atmosféře objeví jako taký okýnko, že zrovna ty mraky se tak jako rozeženou a vidíme nějaké části hlouběji. Samozřejmě to okýnko není jenom pro viditelné spektrum. Ta spektroskopie se koná v dalších částech spektra a některé ty části spektra, které se využívají, některé ty typy záření mají větší průchodnost přes tu jich, přes tu venušinskou atmosféru. A touhletu spektroskopii se zjistilo složení svrchních vrstev venušiny kůry. No a teď OK. Takže, jestli jsou tam sopky, tak by tam mělo být magma. A tady už přichází simulace vytvořená na Zemi v podobných podmínkách, jako je na Venuši. A ta ukázala první důležitou věc. Ale to už víme i na Marsu. Sopky na Venuši a na Marsu se chovají jinak. Totiž Země má tektonickou sopečnou činnost, nebo deskovou sopečnou činnost. Že tady jsou ty desky, které se od sebe otrávají a přibližují. To třeba na Marsu vůbec není. Na Venuši předpokládám, že taky nemá být tektonická činnost, ale jde i o ten zvýšený tlak. Tady třeba na Marsu je mnohem zníženější, takže ty sopky můžou být vyšší a chrlit může dál, ale na Venuši přesně opačně. Na Venuši ty sopky vypadají spíš jako takový... Představte si, že se vám přehřeje omáčka. Nebo krupice. Jo, jasně, krupice, co si pamatuju vždycky, když mi máma dělá, tak krupice, co udělá krupice? Takhle se převalí. Takhle spíš by vypadaly ty sopky na Venuši. No a takováhle krupice, když se převalí, tak ona asi nepokryje moc velkou plochu. Největší sopky by mohly být něco jako 300 kilometrů, což ta největší pozemská má 120 kilometrů, takže jako jsou větší. Ale jsou větší, protože jsou rozplclejší, takže to je jeden jev. Ale dobré, takže už známe složení povrchu Venuše, takže bychom mohli detekovat, jestli tam není to magma. No a teď jsme u té geologie, o které tam mluvil Petr Brož, že v našich sopkách pozorujeme olivíny. Olivíny se na povrchu velmi rychle zoxidují na pozemských podmínkách v nějaké jiné typy látek. Na povrchu venušinském v prostředí oxidu síry by se měly přeměnit olivíny napřed v magnetit a potom v hematit. Fe2O3 a Fe3O4. A tamhle ten postup, to postupné přeměňování olivínů, magnetit a hematit, má nějakou časovou osu. Měsíce, roky, rozhodně. No a právě to pozorování ukázalo tu mezifázi. Teď nechci kecat, jestli hematit nebo magnetit, co je první, co je druhý, ale detekovali tam tu jednu fázi v oblasti, které si vytipovali, že vypadají jako venušinské sopky, tak by mohly být jako venušinské sopky. A tam se právě detekoval ten magnetit / hematit a tam se teda ukázalo, že OK, takže tady možná v rámci uplynulých let se vyvalila sopka, vyplivla olivíny se změnily v magnetit / hematit a brzy se změní hematit / magnetit. Takže takhle to nějak funguje a to je dobře.
takže palec nahoru. A je to druhé nepřímé pozorování, o kterém mluvil Petr Brož. A teď se konečně dostáváme k téhleté novince. Anna Gichler ze Švýcarského federálního institutu a udělá simulaci. Máš takové složení hornin, máš takovou teplotu, takový tlak a třeba takhle četnou sopečnou činnost. Jak by vypadalo, jak vypadala geografie té planety, jak by vypadal její povrch? Ta simulace něco vyplivla a ona to pak začala porovnávat s těmi snímky a třeba dosazovala, zvětšovala parametry aktivní sopečné činnosti anebo snižovala tu aktivitu sopečné činnosti. A vycházelo jí zhruba celkem přesně to, co pozorovala sonda Magellan. Takže se ukazuje, že ta simulace, která teda říkala, OK, sopečná činnost na Venuši je takhle aktivní, tak to sedí teda jako hned na prdel. To je teda ta hlavní informace. V podstatě je to další krok, který nám teda nepřímo dokazuje, že tam ty sopky jsou. No ale proč je to důležitý? No protože díky tomu, že si ty simulace shodují, teď můžeme simulovat ještě více upravovat ty podmínky. V její zprávě mluvila, že identifikovala 37 pravděpodobných lokací, které si zaslouží nejbližší průzkum, protože ve chvíli, kdy tam pošleme sondu Safra, to už tu Venuši budeme muset znát jako své boty. Protože sondy tam nepošlete jenom, hele, my pošleme sondu tam a třeba něco vybádáme. Ne, vy musíte poslat nejdražší projekt v průběhu celých 2 let a musíte ji poslat fakt na jistotu tam na místo, kde očekáváte perfektní výsledky, aby vám ty výsledky potvrdili. Takhle se dělá věda. A tohle to právě tenhle ten výzkum může pomoct. Uf! Takže myslím, k Venuši postupně stačilo. A další novinka, kterou jste si vyhlasovali, je stárnutí psů. Není to zrovna téma, ve kterém bych byl úplně kovaný, ale pojďme do něj. Asi si každý dokáže představit, že vynásobte věk psů 7 a dostanete ho věk je jenom přibližná aproximace. Nějak funguje, sedí to v kontextu toho, že psy, který mají do 1 roku, tak se fakt chovají jako děcka, které mají možná do 5 do 6 let, ale pak to úplně nesedí vzhledem tomu, že třeba ty fenky dokážou otěhotnět kolem 9 měsíců, což pak jako v tom přepočtu krát 6 leté homo sapiens otěhotně nedokážou, takže to nesedí. A potom pozdější věk, když známe psí plemena, která mají třeba, nevím, 15-16 let, OK, tak tam už se dostáváme, nebo nejenom 15-16 let, ale třeba nejstarší psí plemeno, tady mám, nebo nejstarší, nevím, jako ověřený pejsek, je tady fenka australského ovčáka Maggie, která se zemřela v roce 2016 a dožila se 30 let. OK, takže by jí bylo 210 let, No, takže úplně ne. Takže na co teda výzkumníci přišli? Nebo jak na to přišli? Protože otázka zásadní. Jak měřit věk? Věk se odhaduje jenom tak jako podle oka těžko. Ku příkladu, na mě osobně nevím, kolik byste mi tipli, a já to teda zbabele nebo hrdinsky přiznám. Můj věk 35 let mi skoro netypuje vůbec nikdo, protože vždycky se mi stává, že vám je tak 25, říkám, mám pak jiného kamarády. Ku příkladu třeba Láďa, který teď má třeba mladistvější vzhled, ale v dřívějších dobách byl strašně zarostený a ty vlasy, takže se mu někdy typovalo, že je mnohem starší než já, přitom je mladší než já. Pak mám jednoho dalšího kamaráda, který mu je snad 23 let a ten fakt vypadá na první pohled na 40. Takže pohledem těžko. No, fenka Maggie, tam už byste těch přes 100 let chudělce Maggie typli, ta už teda vypadá poněkud sešle, ale teda 210 let věku lidského, to už se blbě přepočítává. No, jak to dělat jinak? No tak přeříznout a spočítat letokruhy, to je poněkud vražedné, takže asi úplně ne, samozřejmě nějak vědecky. Musíte zkoumat něco na živém člověku. OK, když máte mrtvýho člověka a neděláte studium věku, ale děláte studium archeologie, tak se můžete podívat na kosti, rozříznout je a zanalizovat je, můžete se podívat na zuby, z nich to taky jde poznat, a pokud se bavíme o archeologii, ne třeba kriminální, že sledujete mrtvolku, která je stará roky, ale sledujete mrtvolku, která je stará tisíce let, tak sledujete rozpad, přeměnu reaktivního uhlíku. Ten je celkem vhodný. A nebo i třeba přeměnu reaktivního stroncia, nebo izotopu stroncia, o kterém dneska ještě budu mluvit v jiný archeologickém výzkumu z Egypta, kde hodně pomohla. Když se bavíme o živé bytosti, kterou potřebujete prozkoumat, no tak
Radioaktivní uhlík ani stroncium vám nepomůže, musíte jít samozřejmě do DNA a studium, jak DNA mutuje. V rámci studia Kalifornské univerzity v San Diego, který vedl profesor Trey Eidecker, zkoumali takovou věc, která se říká metylační značky na DNA, které jsou teda navázané především na bázi DNA cytosinu a ty metylační značky mutují. Ale mutují trošku jinak v průběhu věku. Takže mutují jinak, když jste mladí a mutují jinak, když jste staří. A právě ty rozdíly těch mutací jsou takovým dalším ukazatelem nebo vědeckým ukazatelem jakéhokoliv věku, jakékoliv bytosti. A když se teda podívali věci na, zrovna zkoumali zlaté retrievery, velmi oblíbené psí plemeno, které teda, to není tohleto, ty retrievery teda vypadá jinak, jedno z nejoblíbenějších psích plemen, a ten výzkum byl proveden na 105 zlatých retrieverech různého věku a určili tedy metylační markery v tom psím genomu a zjistili, že psí stárnutí by se řídilo takovou křivkou. Já jsem mimochodem zkoušel v MATLABu tuto křivku simulovat. Vyšlo mi to jako nějaká mocniná funkce typu něco jako 40x x na 0,21, ale úplně jsem to ještě nevyladil. Věnoval jsem se tomu asi 10 minut a pak už je to nepřestalo bavit. Ale předpokládám, že v tom původním výzkumu, který si když tak najdete na vydátoru.orgu, tam ta rovnice nebude napsaná. Já jsem se teda díval a na první dobrou jsem tam, už tak jsem měl půlhodinové zpoždění, jsem tam viděl hlavně tuhletou křivku. No a co nám ta křivka říká? Jestli na ose X máme věk psí a na ose Y máme věk lidský, tak v období jednoho psího roku už jsme v období přepočtu 30 psích let. Co to znamená? Znamená to, že jednoletý pes má takové tak zničené a zhuntované tělo jako 30-letý průměrný Čech? No asi ne. Ale znamená to, že biologicky i reprodukčně i řekněme části užití organismu a nebo stáří organismu skutečně zlatý retriever jednoletý vykazuje znaky zhruba 30-letého člověka. Ten původní článek použil Toma Hankse jako takový vhodný bod. Takže, což jako odpovídá, jako v 30 letech už jako rozhodně děti třeba paní Hanksová měla, že jo. No ale pak ta křivka rapidně se zpomaluje, takže třeba ve 4 letech, které kdybyste řekli 4x7 je 28, tak ve 4 letech už jste v 52, ale pak to zase rapidně zpomaluje. Takže tady máme třeba 10-letý psík, už by byl zase v 70 letech. A tady jsme. Takže v 10-letém psíkovi už to více mně sedí. Ta naše stará, dobrá, jednoduchá poučka. Všichni fanouci si můžou jako zapamatovat a uložit na ten obrázek, nebo případně si nasimulujte v MATLABu či matematice, což jsem to simuloval já, přesně tuhleto funkci a pak můžete jenom dosazovat a ptejte se svých kamarádů, prosím tě, jak je ten tvůj pes starý? Jo, tak ten tvůj pes už má tolik a tolik lidských let, takže už to budete mít mnohem přesnější. No a je pak otázka, jak je to se ostatními psími tlemeny. Irští vlkodavové, který mám tady, možná někdo má, možná někdo zná, to jsou takový jako celkem epičtí, velcí psy, jako fakt velký, jako to na tom, myslím, že když jsem vlkodava viděl jako malej, tak se na tom fakt dalo jezdit. A vlkodavové se v průměru nepletuli se dožívají něco jako 6 let. Což si řeknete, sakra, takové velké plemeno, to teda není moc. Oproti tomu, zrovna oblíbené plemeno Čivav, které, jak Ladě vtipně napsal, je z půlky tvořeno třesem a z půlky nenávistí, tak zase patří mezi nedeležící plemena. A není neobvyklé čivavy, které se dožívají 20 let. A OK, tak zase na té naší křivce, kdybychom se dostali, podíváme se zpátky na tu naší křivku, no, kdybychom to dále interpretovali tady těch 20 let, tak jsme na takových jako 80, 90. Takže je to otázka. Zlatý retrievři se nedožívají obvykle 20 let, určitě ne vlkodavové, ale zase čivavy jo. Takže vidíte, s těma psama je to taky problematický. Na druhou stranu, tenhle ten výzkum tak čemu je dobrý? No, to není jenom o těch psech, je to i o lidech, protože jak víme, tak stárnutí lidí není úplně samotné dostudováno, protože to si pak řeknete jako OK, tak jako lidi stárnou, ne, to je jasná věc, ale co je stárnutí? Stárnutí je to, že vás začnou bolet klouby a kdy vás bolí klouby, nebo stárnutí je, kdy máte začít větší naději, že dostanete rakovinu, nebo klasika, tak
kdo sleduje vydátora nějakou dobu, tak ví, že třeba stárnutí by mohlo být spojeno se zkracováním telomerů. To, že zjistíme aspekty stárnutí, co se děje s naším DNA, nebo co se jak děje s jakou částí našeho těla, že nám se zpomalují nervy, protože něco, protože nám chybí tenhle ta část, tyhle ty bílkoviny, nebo se nám děje něco jiného, nebo se nám zhoršují oči, proti tomuhle všemu se dá bojovat. Orgány si můžeme v budoucnosti, nebo v Duně, až budeme mít Leylaxany, tak se můžeme vyměnit. Kmenové buňky, pluripotentní kmenové buňky, dějí se nám nějaké mutace v DNA, no tak si můžeme editovat. Já vím, že to je nelegální, ale jednou to bude legální. Poznat, jak stárnou biologické organismy a jak to stárnutí se dá přepočítávat na lidské roky, je taky znalost, která nám umožní proti tomu stárnutí bojovat. Puristi by řekli nebojovat, ať stárneme, umíráme přirozeně. Hele, nikdo nechce, já nevím, jak jste na tom vy, já bych se chtěl dožít tak aspoň 150 let a v případě, že dosáhneme dalších planet, abych se na ty planety podíval. Takže pojďme další novinky trošku ve větší rychlosti. Takže permské vymírání. A co ukázali výzkumy permského vymírání? Tým Američanů, který vyrazil na Sibiř, což už samo o sobě stojí za zmínku, protože Američané, kteří přijdou na Sibiř, kde tam pustil, kdo jim to povolil, tak zkoumali místní geologii a místní usazeniny, protože permské vymírání, které nastalo zhruba v období 250 miliony lety, to je to vymírání, které udělalo prostor velkému vzepětí dinosaurů. Věci se v podstatě shodují, že to vymírání bylo způsobeno masivní sopečnou činností, ale opravdu masivní sopečnou činností, která nastala v tom období v oblasti Sibiře. Výzkumy víceméně to potvrzují, geologické vrty nebo už na těch i odhalných částech geologie v klasických geologických zlomech ukazovaly, že teda v té období je teda velké množství sopečného popela, které se teda zvyšovalo směrem, když jdete na tu Sibiř, takže taková celkem lineární experiment, lineární výzkum a i ten popílek byl nalezen třeba v oblasti arktických oblastech Kanady, takže na tom se věci shodují, že OK, to mohlo být prostě ta první věc. Jestli v té době se stalo něco dalšího, to je otázka. Takže máte permské, máte sopečnou činnost, takže co se vám stane? No takže se samozřejmě všude zasviní atmosféra, takže máte všude popílek. Popílek zastíní planetu. Začíná doba ledová. Tam byla kaskáda jevů a jeden z těch kaskádových jevů je ale přímo spojený, jak zjistili ty američtí výzkumníci, právě s tou sopečnou činností, protože sopečné vyvřeliny byly nalezeny na ploše rovnající se zhruba Austrálii. Zjistila, že v těch vyvřelinách byly ještě důkazy o pálení uhlí. Protože už v permské době, může to znát trošku překvapivé, jak to, že vlastně uhlí, když uhlí přece vzniklo z období dinosaurů, to tam padalo, ty přesličky a stromy do těch bažin a anaerobně se to nezhnilo a kvůli tomu, že to nezhnilo, se to přeměnilo postupně, karbonizovalo v uhlí, tak jak to, že už to hořilo teď? Tehdy to nemělo být, ale ono samozřejmě mělo být, protože za ty miliony let evoluce a miliardy let evoluce už stihlo se vytvořit povrchové naleziště uhlí, protože i naši předkové, myslím tím předkové z období 1900 a prostě z období průmyslové revoluce, napřed také těžili povrchové usazeniny uhlí nebo povrchové naleziště uhlí. To se vytěžilo velmi rychle a pak se muselo kutat do hloubky. No jo, ale v té době, 250 milionů let nazpět, to, co máme teď v hloubce, bylo na povrchu. Takže jako ten smysl to dává. No a právě to, ta sopečná permská činnost zapálila tyhle ty povrchové naleziště uhlí. No a co tak trošku víme i z ekologického nějak vnímání ze znalostí. Hořilý uhlí je strašně kouře. Takže to není jenom o tom, že sopka vychrla sopečné plyny, ale začalo brutálně hořet lesy. Na Sibiři ty lesy jsou jako hodně čilé. Další skleníkové plyny, uhlovodíky, metan, a naopak začalo hořet uhlí. Takže a důkazy teda ukazují, že opravdu kolem Sibiře bylo velké množství nalezišť uhlí, které v té době na té ploše vypálené Austrálie totálně vyhořelo. Takže si dovedete představit to množství kouře a další množství skleníkových plynů, které bylo vpuštěno do atmosféry. To sekundární jevy té velké sopečné činnosti ještě víc zasvinily atmosféru,
No a pak v podstatě mohlo vymřít, mluví se o 96% vymřené populace v mořích a 70% na souši. Takhle to je a ty výzkumy teda dokazují, že opravdu sopky samotné jsou primární pachatel, který měl i sekundární spouštitě. Vědci skutečně v Rusku tyto informace našly. Pojďme dále do novinek. A další novinka, která je snímky Solar Orbiteru. Ale se sluncem je to takové těžké. Ve slunci pozorovná oblast fotosféry má zhruba teplotu, jestli se nepletu, 5600 kelvinů nebo tak nějak. A nad fotosférou je oblast korony, která má teplotu několik milionů kelvinů. Takže u slunce je problém, že slunce má takovou neobvyklou vlastnost tepelnou, že když jste uprostřed slunce, tak máte teploty, které jsou nejvyšší a proto umožňují fúzi vodíku v helium, klasický PP-protonový řetězec, a který pak vytváří tu energii, která nám pak svítí, fotony, energie v neutrina a všechno se to pomalinku klokotá to přes tu hustou plazmatickou, ne atmosféru, ale prostě sluneční všechno sféru, až na povrch a trvá to miliony let, než se ten foton z prostředka dostane až na povrch v tomhletom velmi hustém prostředí a pak letí velmi rychle na Zemi. No ale selský rozum říká, že by měla ta teplota klesat k povrchu. Ona plus minus z toho povrchu klesá, ale neklesá tak úplně jednoduše, jak by klesat měla. A to je velký paradox. Teorie samozřejmě říkají, že je to pravděpodobně způsobeno magnetickým polem a přepolováním magnetických siločar. Ono zase to slunce tak moc složité jako není. Tam máte prostě vodík, helium, uhlík, jestli nějaký jako přepálený, ale ve výsledku je to plazma, která je složitá sama o sobě, velmi silně se interaguje s magnetickým polem. No a co víme, že slunce má velmi silné magnetické pole. Takže právě když sledujete třeba ty solární plazmatické výtrysky nebo ty protuberance, jak se ty výtrysky tak hezky vrací, tak se vždycky vrací potom pod těch magnetických siločarách. A když byste se podívali na mapu magnetických siločar, což bychom se mohli podívat na mapu magnetických siločar, kdy tam jde mrsknu ze 100 plus jedničky, máte magnetické siločáry, jdoucí z kladného do záporného pólu, a jak vidíte, tak to jako není tak úplně jednoduchý. Jaké jsou siločáry na Zemi? Vcelku jednoduchý. Severní magnetický pól, jižní magnetický pól. Jaké jsou na Slunci? A vidíte ty siločáry? A ty siločáry se dokáží přepolovat velmi často. A ve chvíli, kdy dojde přepolování magnetických siločár, v tomhletom bodě se obvykle pozorují solar flares. Solární záblesky, co jsou velmi energetické jevy na Slunci. Takže s těma siločárama je to problematické. Ale předpokládá se, že právě ty interakce siločár právě tady na povrchu nad fotosférou způsobují to zahřívání fotosféry. No, a co teda zjistili vydátoři ze Solar Orbiteru? Mimochodem Solar Orbiter je výborná technika, je to teda družice ESA. A jelikož už ESA, nevíme ani kolik, jestli 10 let jsme v ESA, Česká republika přistoupila do ESA, čímž děkujeme předchozím vládám, nejsme političtí, ale děkujeme předchozím starým vládám, který jsem stejně neměl rád a určitě jsem na ní nedával, ale to jim je k duhu, že jsme přistoupili k ESA, protože díky tomu naši vědci dostali nejen přístup do ESO, Evropská jižní observatoř, kde naši vědci začali pracovat a nyní vlastně spolu vlastní nebo rozhodně vlastní vysílací čas na dánském teleskopu, který je na Chilských tam horách v Evropské jižní observatoři, ale taky se zapojili do dalších projektů. Třeba zajímavost, že hodně Brno je známo jako takové centrum, takové české Silicon Valley, takové česká Kalifornie, je vlastně Brno. Takže sorry Praho. Brno má nejmodernější firmy, startupy, které se hodně věnují technice a třeba i programátorské, ne technice, ale softwaru, a do kosmického výzkumu. Takže v rámci budoucích sond plánovaných ESA a současných sond ESA je hodně elektroniky z ČR a programů z ČR a také celkem i dost z Brna. No a Solar Orbiter má také českou stopu, jedním z nich je vědec, jehož jméno je David Píša z Ústavu fyziky atmosféry. A ten se právě je částečně pod Solar Orbiterem podepsaný.
A Solar Orbiter teda letí ke Slunci a letí, letí, letí. A teď je zhruba ve vzdálenosti 0,55 AU, astronomických jednotek, takže zhruba půlka vzdálenosti Země Slunce a zastřeluje se. Co to znamená? No, znamená to, že ještě nepozoruje, ještě není v té fázi, jako jsem tady, mám vyladěné mašinky a teď prostě budu pozorovat a vypadne mi z toho hodnotná data a všichni pište do Nature, do Science a vy všichni, kdo na tom děláte, budete mít strašně moc impact faktor a peněz a pak budete moci si pořídit Dačů na Krymu a v Praze, nebo aspoň být v Praze, podle se posledních cen být v Praze. Tahle fáze ještě není, Solar Orbiter se zastřeluje. Tohle je v blízkém UV, tyhle ty obrazy, takže to není ve viditelném světle, no tak kdyby to bylo viditelné světlo, tak mu to vypálí oči, ale tak tam se samozřejmě dá dát filtry. Šedé filtry, který zmenší ten jas. Ale v blízkém UV se teda ukázalo, a já to teď zkusím zvětšit. Takže tady to máme, tady to trošku zoomuje. Tyhle ty campfires vypadají jako malinké ohničky, ale ne, že by to bylo malinké ohničky. Absolutně, oni jsou to malinké ohničky v porovnání s velkými výtrysky hmoty, normálními klasickými výtrysky, které probíhají, které jsou sledované už dlouho a jejich ta dynamika je celkem známá a teplota změřená, energie změřená a tohle všechno, ale ty campfires jsou mnohem, mnohem menší. Ale i tak mnohem menší znamená, že prý mají velikost, a teď bych nechtěl kecat, já takže se podívám, něco jako velikost průměrného evropského státu jsem něco takového četl. Takže jako velikost jako Česká republika. Tyhle ty ohničky by byly teda mohly být dalším zdrojem energie, které posílá energetické částice do korony, kde se to tam zasekává na siločárech a potom tuto korunu zehřívá. Takže toč Solar Orbiter. A blížíme se k posledním dvěma novinkám. Už se dostáváme k něčemu opět aktuálnímu. A to jest korona. Takže nebudeme řešit sluneční koronu a s oslým můstkem se dostaneme k koroně pozemské. COVID-19 v České republice už opět, jestli se nepletu, snad od dneska je co, úterý. Od pondělka bylo vyhlášeno zpřísnění situace na Ostravsku, v Praze a na Ústí-Labsku, Ústí nad Labem. A na několika místech, schválně jsem se díval, že i ve Zlínském kraji byla vyhlášena stav v obci Vlčnov, což je od Uherského Hradiště nějakých pár desítek kilometrů a znám to tam. Dokonce se tam hrál i fotbal a vyhráli jsme, myslím, 3-0, když jsem byl mladý. Takže několik ohnisek a několik celých krajů, kde se to zase musí zpřísňovat. A opět bych kladl na srdce, buďme radši rozumnější a zkusme se, prosím vás, přátelé v České republice, na to nedívat politicky. Já vám to řeknu tak, nechci obhajovat ani nikoho hanit, ale vězte spíš, že je zatím neschopnost a zmatenost, než zlej úmysl. A říkám, nechci být politicky, nechci to rozpitovat. Jde o to spíš, že zatím nevíme a jestli my nevíme a neví vědci, kteří to zkoumají, tak politici už lauter neví. A jediný, co se dá zatím nějak jako ovlivňovat, je to, aby se to nešířilo. Vyléčit to zatím neumíme. Takže jestli máte chodit s těma blbýma růžkama po venku, ale máte je měnit, samozřejmě pravidelně, což už jsem psal stokrát, tak to třeba dělejte. A nebo i to nedělejte. Ale aspoň dodržujte ty rozestupy. Ku příkladu musím přiznat osobní vhled, když jsem byl v té Americe, tak jsme se vždycky strašně smáli, jak jsou Američani oslové, že to vůbec jako nehlídají a že si na to nedávají pozor a že na to úplně prdí a proto mají tak vysoká čísla a jsou to idioti. Ale v Americe, upřímně, když jsme vešli s rouškou do obchodu, tak už jsme v poslední době tu roušku měli víceméně 60% nebo 70% obyvatel obchodu. Když jsme vešli do restaurace, tak tam jste obvykle vešli do restaurace, roušku jste si sundali a pak vás obsadili stůl vedle. Že vždycky stůl nebyl, tam byl napsaný jako křížek vlepený lepidlem, takže jste měli mezeru. Ano, můžete se bavit, že z té hospody to stejně pak vydýcháte, ale ty 2 metry mezi váma leci jak pomůžou. Ale když jsme přijeli sem do České republiky a s rouškou na ksichtě, teda s maskou na ksichtě a rouškou, a zjistili jsme, jaká je teda situace, tak jsme byli absolutně kdekoliv, kde jsme vstoupili, jediní s rouškou a maskou. Samozřejmě, aby jsme nikoho neohrožovali, ale
tak nějak tady se to nedrží. A teď jako zase sem, teď se zase vyhlašuje, že to nejjednodušší věc, že roušky by se mohly vrátit. A zase obrovský politický problém. Hele, jestli je pro Čecha takový problém si dát na tu držku, tuhle tu roušku do prdele, tak to není politický problém, tak jsme Češi banda kokotů. Fakt jako nic ve zlým, je dva, dobře, už není 50., ale jako fakt, jestli tohle taky, jestli tahle ta jediná věc, která je omezující, je fakt pro Čecha problém, tak se nedivím, proč si ostatní národy myslí, že s námi jako těžký jako se dohodnout politicky. Říká, nechci být politicky, ale do prdele. Jediná věc, choďte kamkoliv, dělejte cokoliv, ale tak aspoň, když musíte jednat s lidmi, kteří jsou vystaveni, nebo i doktoři, všechno, si tu capinu na tu trošku dejte. Mně to taky samotnému se nebude chtít nosit, ale ta, protože tahle ta je sice kvalitní a výzkumy dokazují, že z hlediska země ven je to něco jako efektivnost 93%, nechci kecat. A klasická hadra, myslím, že dobrá je útěrková hadra, která má něco jako 80%, a takové ty klasické trika mají něco kolem 70%, takže to není moc, není to tak úžasné jako tohle. No jo, ale já nevím, jak jste na tom vy a jak je na tom české dodavatelství z dostupnosti. Jako já mám to štěstí, že jsem si přivezl z Ameriky, ale ono to stejně bylo koupený z Číny. Nevím, třeba teď už je to dostupnější. Ale taky se mi to moc nelíbí a určitě budu nosit tu hadru černou. To určitě tady zkouší. Tak, hele, konec politické masírky, ale jako jsem z toho trošku přinasranej, protože mě fascinuje, furt v tom vidíme ten politický problém, do prdele. To není politický problém, to je zdravotní problém. A jasně, tak třeba není korona tak hrozná, jak se lidi myslí. Ale chcete tím ohrozit vaši babičku a dědu, nebo nevinného člověka jenom kvůli tomu, že jste arrogantní kokot? Jediná potřeba politika je, aby byl dobřej a měli ho rádi lidi a byl pak zvolený, takže jako i těm našim politikům, ať je máme nebo nemáme rádi, taky jde o to, aby vypadali dobře, aby vypadali úspěšně, takže a taky neví, co mají dělat. Ale říkám, ta rouška, zakrýt si tu držku, nejjednodušší věc. A já jsem ochotnej, jestli to bude dostupný, já jsem ochotnej tuhle tu capinu klidně do společenské místnosti a těchto věcí nosit klidně rok. Ano, bude to nepříjemné, ale Číňani jsou zvyklí. A upřímně, když se, v Americe to bylo povinnost. V Americe jsme v laboratořích to nemohli sundávat, než když jsme vedle sebe seděli ve společenské místnosti 2 metry. A nepletuli se, to jsem se bavil s šéfem, až se budu vracet do laboratoře, taky tuhle ty capoviny je tam povinné nosit. Opět nevím, jak je to s zásobami, jestli budeme muset mít vlastní nebo koupený, ale já teda ještě nějaké zásoby mám i masek. Sakra, jsem se rozohnil. OK, furt říkám, že nejsme političtí a jsme tady političtí. Jenom trošku. Takže a jak jsou tam na tom vakcíny? Ku příkladu, kdyby jsme se dostali do bodu, že už nechceme nic nosit a chceme mít bezpečí, no tak potřebujeme vakcínu. A jak jsou na tom vakcíny? Jedna ze známých vakcín je vyvíjená společností Moderna TX a je založena na takzvaném mRNA. A je to vakcína, která není teda ten obvyklý starý typ, že máte nemoc, jak třeba byly vlastně objeveny vakcíny proti jak se tomu říká, ty tečky. Neštovice. A že se vlastně vezme z odumřelé části té nemoci nebo těch zranění, vetřelo se to ve starých dobách do krve a pak se vytvořily protilátky, prostě, že potřebujete oslabený vir nebo mrtvý. A tohle to je vakcína, která spíš cílí na to, jak koronavirus interaguje s organismem. A ty špičky, ty spajky koronaviru interagují nějakým mechanismem skrze výměnu mRNA. A tahle plánovaná vakcína od Moderny TX právě cílí na tuhle tu jednotlivou interakci, díky které vlastně vybudí ona stejnou interakci, kterou simuluje ten koronavirus, tak vybudí vaši obranyschopnost, která si vytvoří protilátky. Takže když pak byste měli dostat koronu, no tak ji nedostanete, protože máte protilátky. No a co ukázal dosavadní výzkum? Zase jsme na počátcích. Moderna oficiálně bude publikovat první fázi výzkumu, nebo první fázi testu, a ty fáze jsou tři. První fáze mluví o tom, je vůbec tento lék ve fázi, že vás nezabije v období několika týdnů či měsíce. Ukazuje se, že jejich
plánovaná, neříkám vakcína, ale jejich plánovaná možná vakcína nezabije své lidi. Výzkum byl proveden na 45 participantech ve věku od 18 do 55 let a ten výzkum zatím byl laboratorně, a možná se budete divit, teď v červenci teprve na 28 dnů v různých koncentracích. No jo, protože trvalo do té doby, do tohohle července, od proboha propuknutí pandemie někdy v únoru, než se ta látka vyvinula, mRNA. A teď už je vyvinutá, otestovaná na myších dlouhodobě, otestovaná na velké množství myší s koronou i bez korony, i na kontrolních skupinách a srovnaných, a tohle bylo opublikované, až teď se mohlo přejít na lidi. No a na lidi se přišlo a studovalo se 28 dnů a ukázalo se, a ten výzkum teda probíhal takto. Vakcína byla stříknutá 28 lidem ve věku 18 do 55 let a v různých koncentracích. Nejmenší koncentrace byla dávka 50 mg a největší vstříknutá dávka byla 250 mg účinné látky a ta byla, myslím, něco jako čtyřnásobná než jedna, dva dávka, takže v té kontrolní skupině, která byla celkem malá, byla skupina, která dostala jednu dávku vakcíny, skupina, co dostala dvě dávky vakcíny, tři a čtyři. Takže ono, když si uděláte matematiku, no tak to bylo 7 lidí, jo. Takže to jako zase tolik lidí nebylo, ale důležitý je v tomto bodě zjistit, jestli byly, jak tomu říká, nežádoucí příznaky, nežádoucí účinky. No a ukázaly se takové ty klasické nežádoucí účinky. Víc jak polovina lidí pocitovala nevolnost, bolest hlavy, bolest svalů nebo bolest v místě v pichu, jak znáte i třeba z klasických očkování. Ale pro boha to není jako neobvyklé. Zase antivaxeři, ježišmarja, umíráte, teď dostanete všichni autismus a Aspergerův syndrom a nevím co, genialitu pro jistotu, to by bylo výborné, to bych si hned napíchal všechny vakcíny. Ale ne, jako to se očekává a právě proto se dělají výzkumy, proto se třeba existují vlastně v rámci vakcín ty super vakcíny, které vám to vpichnou jednou a ne víckrát, abyste nedostali nežadoucí účinky pětkrát, ale abyste ho dostali jednou, sice trošku větší, ale jenom jednou, teď jako to dává smysl. Takže výzkumy zatím ukázaly, že teda ano, jsou vedlejší účinky a ty vedlejší účinky byly přímo úměrné, samozřejmě nepřekvapivé, množství vpichnuté aktivní látky. Nicméně hlavní informace, která ukázala, že teda vedlejší účinky byly přímo uměrné množství vpichnuté aktivní látky. Ale to je ta první fáze jedna. Teď bude výzkum provedený na 600 lidech, kde se bude zkoumat účinek proti koronaviru a na účinek těch protilátek, které se tělo vytvoří. Ale už firma zveřejnila i předběžné výsledky právě v tomhletom oboru, což se obvykle nedělá, protože obvykle se to například publikuje, teď by se mělo publikovat ty nežadoucí účinky a pak jít publikovat až třeba parametry protilátek. No jo, ale teď se zamysleme na to obchodně. Moderna TX je jedna z těch známých, co dělá vakcínu. Mezitím existuje takzvaná pekingská vakcína, která už je ve fázi 2 teď, a vakcína oxfordská, která je ve fázi 1/2, takže plus, minus, trošičku před modernou, ale oni to nepublikují, což může být ze dvou důvodů. Jejich vakcíny ještě nemají tak dobré předběžné výsledky, abyste to chtěli publikovat, protože z hlediska vědy, kterou znám i já, vám řeknu, když máte výsledky blbý, tak je radši nepublikujte zatím, než budete mít výsledky všechny a pak publikujte to, co vám vyšlo. A to je pak, hele, tohle je na debatu, kterou teda můžeme vést po těch novinkách, ať se zase do toho nezamotám, protože špatné nebo nepříjemné výsledky věda má tendenci nezveřejňovat a nepublikovat, což má za následek, že pak touto slepou uličkou jdou i jiné věci, zbytečně, protože neznají, že to nevyjde. To je trošičku problém. Většinou se to pak v tom oboru vědeckém ví, ale je to problém vědy, o kterém věda jako celek ví, ale bohužel za nekvalitní, nebo ne nekvalitní, ale za negativní výsledky, které nevedou k ničemu, vám
nezaplatí. Takže jde, nebo nezaplatí, vás nepochválí a pak to nepublikují. Ale takže v podstatě se může říct, nevíme, jestli pekingská oxfordská vakcína nemá zatím tak dobré preliminární výsledky, i když jsou dál, a nevíme o těch výsledcích, nebo jestli Moderna TX z ničeho nic vyslala nějakou informaci, čímž vypálila rybník těm naším dvěma. Protože co je ta informace? Ta informace je, že po těch vakcínách se v těch lidech objevily protilátky o větší koncentraci, než byla naměřena u vyléčených proti koronaviru. Yes! Takže máme po 28 dnech u nevím kolika lidí, to tam právě nebylo zveřejněno, protože to byla zpráva, to nebyla oficiální publikace. U 28 lidí, nebo možná menšího množství z nich, bylo nalezeno protilátek více výrazně, než u těch, co prodělali koronavirus a vyléčili se. Což by měli mít jako protilátky taky vlastně, protože ho prodělali, takže se vlastně promořili. Takže to je dobrá zpráva. Takže to funguje. No jo, ale to je po 28 dnech. U koronaviru už další výzkumy ukazují, že i ty lidi, co prodělali koronavirus, mají protilátky a ty protilátky výrazně klesají a kritický čas je 90 dní, tedy 3 měsíce. A v té době už ty protilátky jsou tak nízké, že se mluví o možnosti sekundárního nakažení už i vléčených jedinců. Ale je teď otázka, takže jako po tomhleté, po téhleté modernácké vakcíně by to klesalo jako z většího kopce pomaleji, takže by to vydrželo třeba 6 měsíců. No to právě nevíme, protože ten výzkum probíhá 28 dní, takže si zase musíme těch 5 měsíců počkat, že jo? A to je ono. Takže a teď už možná v některých z vás jim dochází takové to uvědomění si, jakože oh shit. A to by vám mělo docházet. Takže takový ty zvěsti, jakože ono to fakt potrvá rok a půl. Ano, ono to fakt potrvá rok a půl, než budeme mít přesné výsledky bezpečné vakcíny, které nezabijou 50% lidí, co si ty vakcíny vezmou a budou účinné. A i kdyby to mělo být účinné aspoň těch 6-7 měsíců, tak to tak bude. Tak jako je to dobrá zpráva? No určitě to dobrá zpráva. Moderna naznačila, že její výsledky naznačují, že jejich pacienti, jejich 28 pacientů, mělo výrazně vyšší hodnoty protilátek. A to je skoro zázrak. No proč skoro zázrak? Protože, jak jsem už naznačoval na začátku, ta mRNA vakcína není obvyklý typ vakcíny, to je úplně jiný typ vakcíny. Takže to je jako kdybyste vzali továrnu na auta, poslali tam recept na továrnu na letadla, na úplně stejný pás, který vyrábí auta, a ty čekali, třeba z tohoto letadlo vyjede. No a ono se zdá, že z tohoto letadlo vyjelo. Takže to není úplně špatný, myslím. A akorát teda otázka, jestli to letadlo, co vyjelo, teď si zjistilo, že vypadá jako letadlo. Že má křídla jako letadlo, i když to není tryskáč. A no a teď je otázka, jestli to vystartuje, jestli to nahoru udělá. Všichni mrtví, Dave. Takže to je ten problém, co by mohl nastat. A proto opět musíme počkat. Takže to je Moderna. No a jak jsou teda na tom ty ostatní vakcíny? Hele, těch vakcín je něco kolem 150, o kterých nejsou zase tak informace, protože se dá očekávat, že třeba 98 z nich je úplně v pytli a negativní výsledky. Ale nebojte, výzkum v rámci koronaviru je aspoň částečně propojený. Takže všechny tyhle ty strany se dozví negativní výsledky. To, v čem věda trošičku nefunguje, ne, nefunguje, ona funguje, hele, věda funguje. Někdy jsem to neřekl, necitujte mě. Ale v čem věda občas kulhá, a to ve zveřejňování negativních výsledků, říká se, tohleto hnutí za nalezení léku je tak masivně propojené, tak ještě takhle nikdy v historii se nepropojili biologové, epidemiologové, chemici, a informace se dost silně sdílí. Takže vězte, že i ty negativní výsledky budou brzy zveřejněny, protože ty skupiny, které budou vědět, že jsou na tom negativně, to prostě zveřejní, aby ty ostatní věděli, oh yeah, takže už to nemám zkoumat. Takže pravděpodobně výsledkem toho bude, že podzim 2021
konec roku 2021, leden 2022, už tam možná někde budem. V nejlepším případě. Tak pojďme k poslední novince a ta je, ta není o nemoci, ta není ani o koreně a ta je o Egyptu. Velmi oblíbeném období, které známe z Kleopatry, z Říma, seriálu Řím. Mimochodem, hele, seriál Řím, kdo neviděl seriál Řím na HBO, tak musím udělat povinnou reklamu, tak se na něho podívejte, protože tam máte všechno. Opět příběh, historie vyprávěná na osobních příběhů jednoho až dvou lidí. A navíc ty dva lidi jsou taky historické osoby. Protože kdo četl spisky Julia Cezara, jako jsem je četl já, ne protože bych chtěl být Juliem Cezarem, ale protože je to zajímavé, tak se tam o Pulovi a Pula a ten druhý už nevím, jak se jmenoval, tam taky vidíte vlastně období Marka Antonia, Cezara a Kleopatry. V období Ptolemajovském, což dávno, dávno po období rozkvětu Římské říše, o kterém se budeme mluvit tady. Protože Římská říše, ono totiž někdy se říká Římská říše a přece si říká Římská říše, hieroglyfy, pyramidy a je to. No jo, ale Římská říše byla tak zapeklitá a zamotaná, že by se za to nestyděla ani německá pruská říše, která se měnila z velkých států v malé státy každých 50 let z období středověku, protože Egypt se taky rapidně měnila. Egyptologové samozřejmě tyhle informace znají, protože už v jednoduchém číslování se mluví o staré době Egyptu, střední době Egyptu a nové říši. Takže má už tohleto období, které se táhne napříč staletími a tisíciletími, mluví o Egyptech úplně jiného chování, úplně jiného charakteru. Změně zemědělské skupiny nebo zemědělského státu, řekněme, ve výbojný stát. Změně výbojného státu v stát, který má koncentrovanou vládu. Z období koncentrovaného vládu máte rozpad na tři království. Z období rozpadu tří království máte zase koncentrovanou vládu. A tohleto všechno je Egypt. Jedno je jisté, Egypt je furt na stejném místě, byl v místě delty Nilu a výzkum se zaměřil na takzvané Hyksosy. Co jsou Hyksosové? Hyksosové je období, nebo Hyksosové jsou známy z období mezi střední a novou říší a právě to rozdělení těch říší vlastně je těmi Hyksosy určeno, nebo se předpokládalo, že těmi Hyksosy tak nějak rozetnuto. A je to období 1650 až 1550 před naším letopočtem. Takže sakra daleko ještě před nějakým rozkvětem Římské říše. Což není překvapivé, protože Egyptská říše samozřejmě období příletu Buhara, vztyčení prvních hvězdných brán, poura proti Ra, jestli byla v nové nebo střední říši, ale do toho to nebudeme zamotávat. To už se musíte podívat na seriály, já při letopočty nepamatuju. Každopádně Hyksosové. Antické prameny, které právě vycházely z přímo egyptských historiků, ale ty egyptské historikové to napsali třeba v období 400 před naším letopočtem. Představte si naše historiky, kteří mluví o období 1000. Máme spektroskopy, že máme datování pomocí izotopu uhlíku, izotopu stroncia, o kterém budu mluvit. Máme vykopávky, máme záznamy, máme knihovny. No ale egyptští historikové, z čeho měli čerpat? Z hliněných destiček, z hieroglyfů, z jediného zdroje informací a z těch čerpali. No a podle těchto zdrojů se zdálo, že Hyksosové byla invazní armáda, která přišla z Asie, nakopala prdel severní říši a kvůli tomu se Egypt zhroutil a vlastně ten domácí Egypťané, ta egyptská říše, ti faraoni se stáhli na jih a teda vládli na jihu a Hyksosové vládli na severu, byli krutí a hnusní a založili svou vlastní Hyksosovskou dynastii, které se říkalo, myslím, 15. a 16. a mezi tím 17. a 18. Čistá egyptská byla níže na jihu. Takže to se předpokládalo, že prostě nějaký Asiati přišli a dobili hodní Egypťani a měli tam svou vlastní říši, která trvala nějaká staletí. A potom přišla zase 18. a 19. dynastie, která to sjednotila a Hyksosové byly nakopány do prdele a odešli. To je tradiční narrativ, to se teda předpokládá. Nebo takhle se vždycky říkalo, že takhle to proběhlo. A Hyksos znamená i vlastně
invazní voják z Asie. To je tak nějak to slovo, to tak nějak znamená. Mimochodem, kdo má rád hieroglyfy a umí hieroglyfštinu, takhle tohle to znamená Hyksos, jo. Válečník přicházející z Asie, jak vidíte, klasické znakové písmo, hieroglyfy, byly celku upovídané. A mimochodem tohle to je Hyksosan. Takhle měl vypadat Hyksosan. No a už třeba i na tomhle obrázku vám to říkám, OK, a ten Hyksosan vypadá tak nějak egyptsky. A i ty egyptští historiky říkali, že oni vlastně přišli, dobili Egypt, ale seznali, že egyptská kultura je nadřazená a proto se začali připodobňovat k Egypťanům, přijali styl oblékání, kulturu a sice byli jiní, ale vypadali potom jako Egypťani. No ale už na tomhle tom trošku něco smrdí, protože většina dobyvatelských armád má spíš tendenci jako teď vás všechny nakopeme a změníme vás v naši kulturu a civilizaci. Což se u Hyksosanů i pozdější výzkumy z 19. století ukazovaly, že to tak nebylo. Protože i hyksoská kultura, která na severním Egyptě, která se vyznačovala tím, že byla dost podobná egyptské kultuře. A to nesedělo. No a takže výzkumy pokračovaly a výzkum vedl pan Stantis, Chris Stantis z Bournemouth University ve Velké Británii. Mimochodem, jestli se nepletu, tak Bournemouth je jedna z těch míst, které teď postupovalo nebo se stupovalo z Premier League a má anglické, takže to je, proto znám Bournemouth, ale taky je tam univerzita, která zkoumá egyptologii. No a na co teda přišli? Oni zkoumali a více tu hyksoskou kulturu a našli místní Hyksosany. Jako vykopali je a vykopali lidi, kteří k té kultuře teda měli být příslušit, a udělali takzvanou analýzu stronciovou a to teda studovali na jejich zubech a kostech množství izotopů stroncia. A izotop stroncia je nestabilní a rozpadá se. A k čemu je to dobrý? No asi k podobné věci jako uhlík, ale trošku jinak. Protože uhlík se bere, že je tak nějak rozmístěný po naší planetě homogenně, takže uhlík vám moc nepomůže od místa, kam to přišlo, ale pomůže vám zvykem. Ale stroncium je také šikovnější. Protože už v současnosti máme mapu izotopů stroncia a někde v nějakých oblastech je toho stroncia více a v nějakých oblastech je toho méně. Takže když máte mrtvolu z nějakého období a třeba víte, že ta mrtvola moc nezestovala a změříte mu takové množství stroncia, tak se řeknete, jo, ona tam žila celou dobu. A pak najdete tuhle tu stejnou mrtvolu jako z toho stejného kmene, třeba najdete na stejném místě, ale má méně stroncia. Takže se řeknete, aha, On cestoval hodně daleko, mimo své území, kvůli tomu nebyl vystaven také množství stronce, jaké je v tomhle místě. No a podobnou logikou se došlo k tomu, že ano, skutečně první generace těch Hyksosanů byla z oblasti Blízkého východu a mluví se teda podle měření a všeho, i podle dalších důkazů, stylu oblékání a kultury se mluví o semické kultuře. Takže o něčemu, co dalo v současnosti za vznik židovské kultuře. No jo, ale ty výzkumy taky ukazují, že už měli mnohem, mnohem menší množství toho stroncia, takže i když furt si drželi ty znaky té původní semické kultury z Asie a z Blízkého východu, tak se ukázalo, že tam už dlouho žili a že to byly vlastně generace, které se tam narodili. A v porovnání právě i ve stylu oblékání, a i ve stylu třeba, co našli jejich nějaké cetky a stavění domů a i třeba pozice ve společnosti, se zdálo, že se normálně velmi plynule, jak to nazvat, jak je to slovo, infiltrovali. Takže spíše se zdá, že nedošlo k žádné invazní armádě, ale prostě přišli cestovatelé, kteří prostě přišli do Egypta, přijali kulturu Egypta. Ono to samozřejmě známo. Nil byl velkou křižovatkou civilizací, proto tam taky později se objevili Římani. V současné době je tam silná arabská kultura a mnohem dřív tam byla babylonská kultura. A Hyksosani tam taky asi přišli. Na co přišli teda Briti, že pravděpodobně Hyksosani po stovky let cházeli do Egypta, normálně se asimilovali a v jedné době pak tvořili, řekněme, už velkou část populace. A neříkáme, má většinu v té populace, ale velkou část populace. A bylo to i období, které ne, že by z ničeho nic bylo jako vzedmutí Hyksosanů, které by zase mohlo trošku svádět k nějakým
současným kulturním problémům, ale spíš se zdálo, že Hyksosané, který plně přejali civilizaci Egyptu, po klidu si převzali i vládu, protože nedošlo ke změně kultury, došlo pouze k změně etnicity těch vládců, kteří se zase zovali faraoni. Takže spíše než nějaké velké invazi, došlo k postupnému přeměně severního Egypta na egyptsko-hyksoskou civilizaci, zatímco jižní Egypt byl klasická egyptská čistá civilizace. Ono taky, totiž ta delta Nilu je vlastně nahoře víc rozvětená, takže taková bohatší. No ale co se stalo později? Hyksoská civilizace, hyksosko-egyptská civilizace se jako kvetla, fungovala o mnoho staletí později, nevím o kolik přesně, tady to nemám napsaný, ale v období právě přelomu na tu novou říši se zase nová říše sjednotila. A teď si můžete říct, no jasně, že se sjednotila, protože hodní Egypťané to sjednotili a zlí Hyksosané už neegyptovali svůj severní Egypt, no ale taky to mohlo být, že prostě byla dostatečně militantní jižní Egypt a zase to celý obsadil, jako to nevíme. Ale zase nová říše byla opět sjednocena, ale zase výzkumy ukazují, že Hyksosané zase zdánlivě více opustili oblast Egypta, ale to zase dává smysl, protože proč? OK, sjednotíte si říši, začnete dělat pogromy, hned ta kultura zase vezme roha zpátky. A jaký to má, jestli to má vliv pozitivní nebo negativní na celou kulturu, no, to už se můžeme domýšlet. Ona ta nová říše taky potom fungovala nějakou dobu a měla své vlastní problémy. A jak víme z období Ptolemájovců, no, že by byli pak nějak mocní, se taky říct nedá. A proč ti Hyksosští, proč ta Hyksoština nebo ta Hyksoské období bylo vždycky viděno úplně nějak jinak jako invazní armáda, která něco dobila? A pravda se ukazuje jinak? No aby ne, protože historici, kteří už žili v tom období mnoho staletí později, samozřejmě viděli jako to období temné období, ve kterém jsme nevlastnili čistí Egypťané celý Egypt, takže to byla určitě nějaká zlá armáda, která nás dobila a my jsme ji pak dobili zpátky. A pravda možná byla mnohem poklidnější, difúznější a nakonec. Ono to vždycky tak jako bývá, jak se třeba zjistilo, jak se myslelo třeba i ty výzkumy, lidi a neandertálci, lidi vyhradili neandertálce a neandertálci vymřeli. Nakonec se ukázalo, že možná neandertálci nevymřeli všichni a jejich geny jsou i v nás a prostě někteří se tak jako zmeržovali z homo sapiens. Nakonec možná i jak naše minulost lidská, i historická, byla agresivní, tak mnohdy nebyla tak agresivní, jak si myslíme. Tak, uf. To byly naše 2 hodinky, jsme to vytáhli, novinek vydátorů týdnů ve vidě a dostaneme se k vašim otázkám. Jasně, IC, máš naprosto pravdu, to je stejně jak programování, že se nepíšou slepé uličky, takže to dělají jeden za druhým pořád a pořád dokola. Máš pravdu a to je i ve vidě. Musím smutně dodat, že i část mého amerického výzkumu byla takovou slepou uličkou, protože jsem dělal jeden typ vrstvy, a snažil jsem se o silikon oxykarbidovou SiOC a SiC a SiOCN. A původní plán bylo furt se soustředit na tu SiOC vrstvu. Proč? Protože laboratoř, ve které jsem byl v USA, byla expert na tuhletu materiál. Ale čím dál tím více ukazovalo, že ten kyslík v té vysoké koncentraci je tam prostě problematický. Takže jsme pak dělali nějaké úpravy, aby ten kyslík byl zmenšen jeho koncentrace a zlepšilo se to trošku, ale ne úplně skvěle. Nicméně o něco později jsem zjistil, což jsem byl dost naštvaný, že ve stejné laboratoři o 3 roky předtím na něco podobného přišel už můj kolega a jenom to nesepsal a profesorka na to zapomněla. Takže, nebo nezapomněla, spíš si myslela, že to on udělal nekvalitně. On to teda ten můj předchůdce nedělal tak důsledně, jak jsem to dělal. Já jsem to dělal rozhodně systematičtěji, ale vidět tyhle ty výsledky opředu, tak jsem ušetřil 2 měsíce práce. A to je ono. Když se tohleto stane v rámci jiné skupiny či výzkumáku, tak je to špatný. To, že se to děje v rámci vědy jako celku, to je naprosto obvyklé. Takže, ale jak už jsem naznačoval, věda v tomhle tom by se měla trošičku najít vylepšení. S mými kolegy jsme kolikrát uvažovali, že by byl fakt solo kapr udělat časopis, který by se jmenoval Scientific Failures and Problems. A
tenhle ten časopis by musel brát jenom neúspěšnou vědu. Já vám garantuju, že v kontextu, jak vzniká impact factor, ten článek by za chvilku měl impact factor jako Science a Nature. Problém by ale byl, že tenhle ten časopis by mohl být totálně zaspamován nesmyslným stupidním výzkumem. A teď nechci ukazovat prstem na jednotlivé oblasti planety, ale dá se to trošičku zobecnit. A bohužel je to jev dost v Číně a v Indii, kde je takové množství vědců a výzkumníků, že velké množství vědců zkoumá fakt sapiny a věřte mi, já udělám už recenze těch článků a někdy ty výzkumy nejsou úplně kvalitní. Ale takový výzkum je určitě i hromada v České republice a v Americe, ale tam je ta koncentrace, tam je samozřejmě větší koncentrace úspěchů, ale je taky větší koncentrace neúspěchů, prostě je tam větší množství všeho. No a takovýhle časopis, který by měl Scientific Failures, by pravděpodobně měl, byl pak zaspomován velmi rychle. Takže jsme si sami říkali, že by to musel být časopis, který by měl kvalitní recenzenty, který by rozhodli, jestli to byla kvalitní věda a kvalitní idea, která však vedla k tomu, že to neuspělo, protože hypotéza byla dobrá, ale nastaly takové problémy v té hypotéze. Třeba vys o tom SIOC. Ano, SIOC mohlo být dobré, protože kyslík mohl být zdrojem oxidace filerů, který by spotřebovali ten kyslík, tak by se ten kyslík zmizel, kvůli tomu by se to roztáhlo, ale bylo to třeba publikovat. Já bych třeba upřímně strašně rád publikoval části úspěšného mého amerického výzkumu a části neúspěšného mého amerického výzkumu, aby to se nestalo to, co se stalo vlastně mně. Že Gandhi 42, že ve filmu měli léky a vakcíny na šílené vraždící nemoci do pár dnů. Ano. Nejslavnější film o nemoci. Kmen Andromeda, ne? Kmen Andromeda doporučíme. A jasně, můžete si dát otázku. Kdyby koronavirus při současném šíření měl efekty jako ebola, že byste zvraceli svý střeva, plivali krev, likvidovalo by vám vnitřnosti, možná by se ještě více urychlili některé výzkumy, protože už by lidstvo bylo v prdeli. Ale korona je dostatečně problematická, aby si zasloužila řešení, protože je to pandemie, ale dostatečně má relativně lehký průběh a lehkou úmrtnost, že je radši důležitější dělat to správně, postupně a bezpečně. Protože i samotná věda se vyvíjí. Tyhle ty vědecké metody jsme taky neviděli, ne před 100 lety, vůbec. Ne před 50 lety, ani před 10 a 15 lety jsme neměli tyhle ty přesné vědecké postupy s pomocí analýzu CRISPRu a tak dále, ani před 5 lety. Takže to všechno se vyvíjí a věřte, že věci dělají sakra, co můžou a sakra jim záleží i Číňanům, aby to bylo úspěšné a byli oni tím, kým zachrání svět, když už to tam z té oblasti vzešlo. Tak jo, velký dík našim subscriberům na Twitchi Gandhi 42 Slovensko, Vojda z Deversadina, Tonda Mikasan a Rudy N. A tomu speciálně velký dík, protože Rudin N. v úplných dnech obdaroval subscriberem další jedince, a to Riko Akusa, The Dokta, Sovolí Ucho a Manfího. Velký dík našim podporovatelům Railu a Martin Martincemu, Skorkovský, Marzové, TLCZ, Elkučera, VHorky.cz, RA100, Ola Svensonovi, Certisku, Molnár Ondřej, Steve Buggy, Jakub Kleber, Lukáš, Lord Mustan, Denis Zrabová, Jakub Urbiš, Hakl 6, Jeron, Aden Nemsová, Brle, Eiris, Fuego, Jaromír Liška, Tonda Mika jsem se smíří s tím, že už je po druhej, Brov Jakovokavá, Ten Danko, Horák, Gandera 42, takže nazdar Gandhi zase, Jan Haf, Osir, Osickovaj, Kotrle 2, Karle Jan a Praxidajk. A velký dík patří našim největším tekutým a vydátorům a infovydátorům, kteří nám přispívají nejvíc a díky tomu udržují naše kanály. Chtělo by se říct naše kanály čisté, ale naše kanály funkční. A to Praxidajk, Osickovaj, Kotrle 2, Horák, Denis Zrabová, Molnár Ondřej, Ciertisko, Skorkovský je. Vám velký díky a doufám, že jste to se mnou dneska neměli úplně lehký, protože
Když člověk jde a mele 2,5 hodiny, tak ho občas mu něco se přemele. Ale moc díky za pozornost a u dalších streamů a dalších týdnů ve vědě a tak dále. Zase naviděnou, naslyšenou. Tak čau!